jel táta za tím generálem Kutlovařským. A říkal, pane generále, já jsem nadporučík zdravotní služby. On mu říkal, fajn. Tak někam bys chtěl? A táta říká, jo, já už tady nechci bejt na tom předměstí Prahy, já chci někam. Říká, jo, jestli se ti to bude líbit, v Liberci potřebujeme posilu do štábu města. Tam vládne s vojenskými manýry jakýsi podplukovník Rumjancev. A potřebujeme doplnit jeho štáb českými důstojníky. Táta říká, no to je řízení osudu, protože moje žena vždycky chtěla do Liberce. Říkala, buď Brno s nádherným okolím hor a lesů, anebo Liberec ještě lepší. Říká, vidíš, tak dobrý, napsal papír. A táta jsem vyjel a když se vrátil zpátky, tak říká, poslyš, já jsem si tam vybral jako člen štábu města dům, takovou vilu, tam je fůra vil v Liberci. Tam nemůžeme přivést slepice. Tam nejsou žádný ovocný stromy, to je v horách. Slepice musíme nechat tady. A tak jsme vám někdy, já myslím, že to bylo někdy koncem června, pro nás přijel, celou dobu byl tady v tom štábu a vez nás autem, já tam měl Opla, kadeta, tak nás vez přes Hodkovice, tato silnice ještě velmi dlouho nebyla, Záskalím nahoru. A to vám byla zajímavá cesta. Všude ležely hakly, tanky, odstrkaný stranou. Představte si, že stoupáte tady do těch hor, od těch Hodkovic, přes ty Hodkovice a cesta je lemovaná vojenskýma kraxnama. To, co bylo ve válce pobytý, nebo ať už letecky, nebo přitom v Liberci se moc neválčilo. Ale to bylo. Takže to je moje silná vzpomínka. Když jsme přijeli do Liberce, tak tady v Bendlovej ulici měl táta polovinu nádherného dvoudomku, přidělili. Před náma tam bydlel vysoký důstojník SSS, který byl současně prezidentem Drážďanské banky v Liberci. Tak si představte, že tam bylo, tak jak prchali, tak tam byly narovnaný ve skříních prádlo, všecko. A na tom byly pistole položené, víte, dvě. A pak tam taky byly kočky, 9 ocasí na vězně. Protože tam chodili vězňové, že? Pro nás něco úplně cizího. A všecko vám to mělo takovou zvláštní vůni, neznámou. Byl to luxus teda, takže jsme museli teda rodiče okamžitě sepsat všecko to, co tam bylo. To se hlásilo do Fondu národní obnovy. To si pak lidi mohli koupit nebo odevzdat. Takže takhle to bylo v Liberci. A do mého dětství patří ty ilustrace vidět Němce s bílou páskou přes levý rukáv, nebo s červenou. Pokud měl červenou pásku Němec, tak to byl německý komunista nebo socialista, antifašista, se říkalo. No. A to bylo s razítkem, ta páska. A ten směl jezdit tramvají a směl do restaurací a všude. To byl jako náš člověk, německý mluvící, který dostal ten pardon z toho nacismu. Jo? A potom byli Němci, kteří nosili bílé pásky a ty nesměli do tramvaje, ty museli chodit pěšky, těm bylo zapovězen přístup do veřejných budov kdysi, to byl ten akt tým sty. Ovšem mezi nimi byli i Němci, kteří měli nad přes tu bílou pásku černý P, to je pracující, a razítko z jednotného národního výboru. Tak ty jako se taky směli takhle pohybovat po tom městě a všecko. Na tom jsem si taky ověřil, že dítě, který v takových poměrech vyrůstá, tak je přímé. Rozumíte? Tohle tu věc, která byla svým způsobem zcela mimořádná a nehumánní, tak byla výrazem těch měsíců a let prvních. A protože to bylo všude, tak se na to dítě zvykne. A takhle si zvykali německý děti, Hitlerjugend, na šikanování židů, že je tloukli na ulicích a všecko. Že jo. A protože táta byl kriminalista a policejní lékař, tak kdo mu vozil takový ty fotky, které děti by vůbec neměly vidět. Že jo. Takový to odkryvání hrobů a takový ty dokumenty s tom, jak se vůči Němcům zasahovalo, ale to je vám zase zajímavý. Proti těm Němcům sadisticky vystupovali jenom lidi, kteří sem od někud přitahli,
nebo který měli špatný svědomí z kolaborace, víte. Já nepamatuju nikoho, kdo by byl člověk tady někde na pozici, na funkci a byl by slušný a tohle dělal. To, co se třeba stalo v tom Novém Boru, kde přitrhla nějaká vojenská jednotka s podplukovníkem a začali tam ty Němce střílet a mučit na náměstí a tak dále. K tomu tady vůbec nedocházelo, ale kolem dokola se v těch vesnicích Raspenava a Vyzerského hora, tam se udávaly věci, protože tady vznikaly jednotky takzvané RG, revoluční gardy. Ty nosily žluté uniformy, jako měl Rommel v Africe, ty Afrika Korps. A já nevím, jestli to tady šili nebo dělali, prostě ty měli ty žluté uniformy, měli jejich čepice, ale měli samozřejmě RG na červených páskách, revoluční garda, ty byli zlí. Teda. To byly všechno buď mladí lidi, nebo lidi, kteří potřebovali mít nějaký krytí, jak se říká. Buď to byli sadisti, nebo tak, tak ty tady řádili dost. Jako. Tady už byla vláda. Tady byla odpovědnost za to, co se dělo. Já vím, že ta vláda to nemohla všechno pokrýt, pač nebyl ten systém, ta správa. Ale ex lege se odpovídalo za to, co se těm Němcům dělo. Že? Že chtěli jsme být lepší než oni, marná sláva. Takže tohle to bude chtít ještě dlouhý zpracovávání a bude to chtít i pokoru lidí, aby to přiznali, protože některý lidi tohle to i velmi vzdělaný, i velmi slušný. Když někdo přišel za Heydrichiády, nebo když mu otáhli někoho z odboje do lágru a on se nevrátil, tak jim to můžete furt říkat. Že? To jsou postižené rodiny, které přišli o někoho, koho měli rádi. A proto je tady těch 50 let pro dějiny, aby se začali ty argumenty hodnotit a aby nebyl ten emociální náhled na věci. I když teda pořád ještě není odhalen a především lidma není přijat ten zločin toho vysídlení, kdy ty lidi jeli v mraze, strašně jich pomřelo. Já už si ty čísla nepamatuju, ale jako poslanec jsem se toho zúčastňoval a když jsem jezdili první sudetští Němci, tak jsem se s nima stýkal a řeknu vám, že mi bylo divně, protože i když jsem byl otevřený a věděl jsem mnohem víc než moji vrstevníci od táty a z toho, co jsem četl ty spisy, až když nebyl doma, tak jsem mu otevřel ten sekretář a vytáhl jsem ty fotky a tak jsem to všechno četl. Tak mě jako opravdu bylo divně tomuhle všemu naslouchat. Pač, jak říká Jaspers, pocitoval jsem tu, byť jsem to neuměl filozoficky pomenovat, ale tu metafyzickou odpovědnost za to, co se dělo teda. Nicméně nezávidím Němcům, který tohle všechno musí. Proto oni v té politice evropské jsou takzvaně permisivní. To znamená, oni na všechno kejvnou. Oni by těm Řekům zaplatili nevím co. A stejně jako Japonci. Oni po válce a v těch 60. letech ještě dávali největší odvody na humanitární akce, protože to svědomí bylo tak enormně zatížený za tu válku a za ten hitlerismus, že skutečně kolikrát si říkám, když o tom tak přemýšlím, nechtěl bych být z tohoto důvodu Němcem, protože ta odpovědnost, tu si ty lidi nesou a buď to v sobě nějakým způsobem překoušou, pochopitelně, že oni tomu nevěřili taky. Proto generál Eisenhower v Německu rozhodl, že všichni Němci musí projít filmem, biografem, aby dostali potravinové lístky, kde jim ukazovali ty britské závěry, jak ty buldozéry schrabovali ty mrtví v těch lágrech a všecko. A dokonce hned vydal příkazy, že musí chodit do těch lágrů z těch blízkých měst, aby to viděli. A ten Eisenhower byl tak prozřetelný, že říkal, jednou bude snaha na tohle zapomenout. A jednou i lidé vzdělaní budou tvrdit, že to není pravda. Což teda za to já se ho hluboce vážím. Takže ty Němci samozřejmě, že tomu nevěřili. Tomu nechtěli věřit vůbec. Ale pamatovali, co se dělo s Židama. A to, jak jsem vám řekl, ta zkušenost toho dítěte manipulovaného, to bylo úplně v pořádku pro ně, co se dělo s Židama. To je jenom extra noblesní lidi. Ten nacismus odmítali. No ale vlastně to byla první vlna Němců, kteří šli do lágru v Německu. Ten náš Liberec je jako malá Amerika a ještě líp malá Austrálie. Odcházeli tam lidi nejstatečnější,
používali často nečistých metod, aby se prosadili. Do té Austrálie vozili vězně, ale jejich potomci dneska už druhý, třetí generaci těží z toho, co se jim geny přeneslo z té statečnosti a síly těch prvních průkopníků. A ten Liberec získal velmi mnoho, že sem přišli nejenom lidi nadšený, ale i dobrodruzi v roku 45. Tady bylo hodně dobrodruhů, hodně se kradlo. Ty vily se vykrádaly, že? Tak prostě to, o tom se zbytečně nemluví. Ale právě on, ten člověk měl na mysli, říkal, jejich děti, jejich vnuci už dávno, jsou lidi úplně jiný a to město je městem silným.